V příštích dnech přijde ochlazení. Tento týden se zpočátku budou maximální denní teploty pohybovat od 20 do 24 stupňů Celsia. Na konci týdne ale už jen do 15 stupňů. Minimální noční teploty se většinou udrží v rozmezí od 10 do 6 stupňů Celsia. Příští týden očekávají meteorologové vyšší denní teploty průměrně kolem 18. Nejnižší noční teploty pak kolem 7 stupňů. Kdyby vydří kluk Bonifác věděl, co bylo v neděli za den, šel by popřát jezevčici Elišce. Ta mu totiž nahradila mámu. Našeho vydřáka Bonifáce opravdu vychovala jezevčice a bylo to z toho důvodu, že když se k nám dostal, tak byl velmi ještě malý, byl na mléce a asi ta jeho váha šla pořád dolů. Když už to s ním bylo velice bledě, to nám právě pomohla jezevčice Eliška, která vlastně ho různě masírovala a starala se o něj. Ten malý vydřák vlastně ožil, on si myslel, že jezevčík je v podstatě jeho maminka. A následně začal krásně přibírat na váze a stala se z ní taková nerozlučná dvojka, která teďka tady běhá ve výběhu a portuje spolu klacíky a podobně. Protože se Bonifác nebojí psů, nemůže se ale vrátit do přírody. Jeho novým domovem se má už v těchto dnech stát plzeňská zoo. Šestá a poslední premiéra sezóny v Horáckém divadle přemístí diváky do Florencie kolem 15. století, kdy ovládl dominikánský mnich Savonarola. První čtenou zkoušku hry o fanatismu a souboji tyranie a svobody měli herci jen jeden den po teroristických útocích v Bruselu. Pozapomenutý text francouzského dramatika Armanda Salacrua, který vznikl jako autorova vzpoura vůči nástupu nacismu v roce 1938, tak nechtěně získal na bolavé aktuálnosti. Inscenace bude v Jihlavě poprvé k vidění v sobotu 14. května. Do práce na kole. Tak se jmenuje projekt, který nově láká žďárské ke sportu. První rok proběhl už v roce 2011. V tom roce se zapojila v podstatě jenom Praha. A postupně se na tuto kampaň a soutěž začaly nabalovat další města. Aktuální stav, co jsem se dívala, ještě než jsem šla k vám do studia, bylo cirka 57 přihlášených účastníků. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.